Monacký princ sa stal kráľom Monzy. Grande Charles, grande machina. Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1-tky zvlášť. Je tu Ice King, debriefing veľkej ceny Talianska. Zdraví vás Števo Ajzle. A emocióny, Jozef Král. Forza Ferrari, ahoj. To čo zase bolo? To, kto s takýmto scenárom, kto to vymýšľa, kto to režiruje túto sezónu, to je niečo fascinujúce, úžasné, skvelé, nepredvídateľné. Naozaj, ja sa neviem dočkať, už teraz znie to zvláštne tej ďalšej veľkej ceny, ale keby som si mal v živote, v kariére vybrať, ktoré veľké ceny chcem vyhrať, no asi si vyberiem Monaku a Monzu. Ja som hlavne nad tým přemýšlel, říkal som si, a co když si u Ferrari na začátku roku řekli, a my nechcem ten titul. Radši vyhrajeme prostě Monaco a Monzu. Jako zní to bizarně, ale vem si, to jsou nejlepší závody. Podle mě nejlepší dva závody celého roku. Takže a teraz dobře počúvaj, nadviažem. Ferrari si povedalo, že nechce vyhrať titul, chce vyhrať Monaco Monzu. V Red Bulle si povedali, že nechcú vyhrať pohár konštruktérov. A po dnešku som presvedčený, že McLaren nechce vyhrať šampionát jazdcov. Neuveriteľné opäť príbehy, možno ľahko vysvetliteľné. Poďme sa do toho zahryznúť, pretože opäť to nebola žiadna priamočiara show, ale podujatie, ktoré vlastne bavilo. A to najkrajšie pódium proste v sezóne je niečo úžasné. A dajme si hneď obrázky. Dajme si obrázky víťazného Leclerca a preciťme tú atmosféru. A čo myslíš, aká veľká party bude? Alebo už je. Brutální. Vole, mě už to začalo. Teď už jedou normálně jednu obrovskou party. S tím, že ještě máme jeden víkend volno. Takže je dost pravděpodobný, že podle mě Charles na sociálních sítích teď 8 dnů nebude. A nebo tam bude až příliš. Takže uvidíme. Ale ta party bude velká, protože jak on sám říkal, tak to první vítězství z Ferrari na Monze chutná nejlíp. Ale to ještě nevěděl, chutná to druhý. Říkal, že to je naprosto fantastický, strašně si to užívá. Ba naopak, já si myslím, že on si právě to druhý vítězství užije ještě víc, protože prostě je druhý. Že na začátku toho je prostě to, spadne ty emoce, brutální, co pak možná na vás, ale spíš z vás, možná, že jste to dokázali. A když už je to po druhý, tak fakt tomu dáte ten průchod a brutálně si to užijete prostě se všema, ať už se členama týmu, s blízkou rodinou, ale samozřejmě právě s těma fanouškama, který tohle prostě je, to je Monza, to je Itálie. Nezabude ještě na psíka Lea. A v Monze takisto bola Leclercova mamina. Takže krásny spoločný zážitok. A pre mňa o to silnejší v tom zmysle, ja som to hovoril vlastne už počas tréningov, formulu sledujem od 97. Komentujeme 12. rok a ja si nepamätám, že by sme mali naozaj 4 top týmy takto vyrovnané, že by sme tam mali osmičku pilotov, ktorí jazdia v desatine v dvoch kvalifikáciách. Ráta sa každá chybička, rozhoduje každúčký detail a plynulo nadviažem na Ferrari, pretože nielen tifózi sa teraz budú pýtať. Obrovský upgrade konečne dorazil do Monzy, celkovo 9 rôznych vylepšení. Myslíš si, že je to ten one hit wonder, ako bolo napríklad pred rokom sa posnažili, alebo to zrazu bude fungovať aj na ďalších tratiach? Já bych se asi nepřiklonil ani jednomu. Jsem nějak tak jako uprostřed té správné odpovědi toho, že určitě Ferrari obětovalo hodně. Vyloženě hodně nachystali Monzu. To je pro ně, pro každého Itala, to je prostě něco speciálního, i teda Monačana, je to něco speciálního, vyhrá prostě Monzu. A z tohohle pohledu právě mi přijde, že ano, oni do toho závodu jdou, že za prvý ten balík úprav nerozdělovali. Nebylo to tak, že by přivezli kousíček už například do Zandvoortu, kde prostě ostatní týmy něco přivezli. Oni vyloženě počkali. Dotlačili tam toho pravděpodobně ještě víc, než kolik bylo naplánovaného, protože prostě fakt ta továrna se semkla, zabrali a dovezli super upgrade, který ale z velké části, když se podíváme na pátek a sobotu, nedoručil to, co očekávali, protože ta řeč toho těla nebyla dobrá. Charles nadával, Carlos říkal, taky auto jako nefunguje úplně optimálně. OK, přivezli jsme upgrade, zrychlili jsme, ale ne tolik, kolik jsme potřebovali. Teď samozřejmě ty emociony jsou úplně úžasný, všichni jsou šťastní,
Ale musíme podle mě přihlédnout i k tomu, že určitě Ferrari šlo i na, toho, na tu hranici pohonné jednotky. To znamená, že fakt tlačili, ždímali ze všeho maximum. I za cenu toho, že například v Baku se jim ten motor může při dalším závodě rozlítnout. Prostě Monza je svatá, chrám rychlosti, musí tam vyhrát Ferrari. Což se vlastně malým velkým zázrakem povedlo, jelikož bylo velmi málo lidí, kteří by vlastně po kvalifikaci typovali Ferrari na vítěze. Víma teda samozřejmě naši Karolíny. Ice Queen. Wow. Super. Ale zbytek takovej méně zaujatý a více pragmaticky smýšlející to netypoval. A to je podle mě takovej lehkej strašák celý té situace, respektive toho výhledu do toho zbytku sezóny, kde já mám pocit, ano, posunuli se. Asi to nebude úplně stačit na to, aby dokázali konkrétně konkurovat absolutně na všech tratích a všude McLarenu, který dneska považujeme za nejrychlejší monopost. Co ale já v tom vidím za pozitivum, protože z části Ferrari, nemyslím to úplně špatně, ale už můžou zapomenout na zbytek sezóny. Že odfajfkovali si Monaco, Monzu, no, tak zbytek už není tak zajímavý a hlavně v šampionátu prostě není to úplně vončo. V konstruktérech vlastně paradoxně ani nechcete být nějak úplně vysoko kvůli tomu, že by vám dávali omezení vlastně v rámci toho vývoje monopostu. Takže mám pocit, že oni už teď se tolik na tu sezónu nebudou soustředit. Ale co je na tom právě pozitivní, jak to dopovím, je to, že vlastně ten jejich největší problém byl s tím houpáním auta v rychlých zatáčkách. A to tam není. Mm-hmm. To mi přijde, že je vlastně nejdůležitější z těch všech kroků, který Ferrari v téhle sezóně udělalo, protože je to náznak toho, že oni chápou vlastní monopost a vědí, proč se to děje, proto to řeší a ty upgradey tomu pomáhají. To, jestli to vyřešíte kompletně nebo ne, to už je samozřejmě druhá věc. Důležitý je ale vědět, protože pokud tápete, tak to je to nejhorší, co se může stát. A je to samozřejmě o tom, že pokud tápete teď, budete pravděpodobně tápat na konci sezóny a bude to trvat velmi dlouho, kdežto pokud to Ferrari pochopilo už nyní, těsně po polovině sezóny, pravděpodobně to teda pochopili ještě před tou polovinou sezóny, předtím, protože tohle jsou upgradey, které trvají minimálně 2 měsíce vyrobit, možná 3 měsíce. Takže Ferrari ví, kde byl ten problém, dokázali na to zareagovat, vyřešit ho, což má velmi dobrý vyhlídky, nebo jim dává velmi dobrý vyhlídky na to, že vlastně druhá polovina sezóny, nebo dejme tomu konec té sezóny, mohl být už OK, vyřešený problém, ale hlavně i ten přesah na tu další sezónu. Takže už dneska vlastně určitě Ferrari a ty top týmy mají navrhnutý auto na příští rok. Inak vlastne posledné mesiace, vieš, kto je technický riaditeľ vo Ferrari? Je to Fred Vasser. Po tom, čo odišiel Enrico Cardile a vo Ferrari opäť chystajú nejaké oznamy, všetci si myslia, že možno to bude Newey, možno to bude Aston Martin, počkajme si týždeň, ale vzhľadom vlastne na celý ten šampionát, ja mám takú hlbokú myšlienku a viete, že raz za čas mám taký príhovor pre celú formulovú rodinu a je jedna vec, ktorá ma trošičku desí, že máme tak nabitý šampionát 4 rôznych tímov, 4 rôznych veľkých značiek a teraz končí jedna dominancia. Ale stačí pár fanúšikov aj v diskusiách, ktorí začnú znevažovať, začínajú byť frustrovaní. Teraz Max Verstappen dlho nevyhral. Ďalší obvinujú z podvodov. A na toto vám prišli, a na hento vám prišli posmievačky. Ja len s rešpektom. Stále užívajme si Formulu 1 v celej svojej kráse. Stále je to šport a stále je to zábava. A nerobme si ten celý náš svet a ten šport horším miestom. Pretože naozaj tu to vyzerá, že pokojne to môžeme potiahnuť vo veľkej dráme až do Abu Dhabi. Už to vypadá reálně, když jsme se o tom bavili v Zandvoortu, zase další závod utekl a ty šance tam rozhodně jsou. Pojďme na top meme víkendu v Monze. No a víkend si můžeme rozdělit do několik častí. Hvězdou piatku byl Kimi Antonelli, který byl nejrychlejší v bariérách a v prvom tréningu. A grimasa Tota Wolfa bola celkom silná a naozaj, že meme materiál. Kimi mu povenujeme v závere samotný priestor, pretože bol potvrdený v Mercedese. Opäť sa ukázalo, internet je kruté miesto, prirovnanie k Loganovi Sargentovi. Fakt, internet neodpúšťa a niekedy to vie byť naozaj drsné a toxické. Hoci to, že Kimi sa objaví v garáži Zauberu po 3 rokoch, tak to myslím, že
potešilo srdiečko úplne každého formulového fanúšika. Čo ma akože mega pobavilo, tak bol tento transparent, tifózy akože valcovali neuveriteľným spôsobom, vytiahli Carlosa Sainza na lôžku. A tu sme sa rozlúčili s Loganom Sargeantom a tam podľa toho účesu vpravo dole, myslím, že to je Čeko? Že kto už do toho formulového neba k Latifimu Maldonádovi pôjde. No ale naspäť, k veľkej cene. Opäť 7-krát sa ukázalo, že prvá pozícia na štarte pre Landa Norrisa absolútne nič neznamená. Je to tradícia takýmto spôsobom premrhávať a ja sa ani nečudujem, že on už tie soboty vlastne ani neoslavuje, lebo nie veľmi čo. Cooldown room. Pred týždňom tam bol zvednutý Leclerc, teraz Norris. Ja myslím, že on naozaj nemal slová a pritom napnutá žila bola. Zatiaľ, čo salamista Oscar to tam nejakým spôsobom akože dobre zvládol. Ja mám inak teraz nabitú brutálnu otázku za milión. A toto memečko ma veľmi pobavilo. A už som to spomínal. Tá záplava fanúšikov na cieľovej rovinke. Ja som to zažil v 2013, keď vyhral Vettel a vyhral Red Bull dominantný. A už vtedy to bolo silné. Vtedy to bolo brutálne silné, ale naozaj, keď sa stretne koľko? 50-60 tisíc ľudí, tak to je wow. A opäť pochvala pre boxový múrik stratégov Ferrari, ktorí svojím spôsobom asi vyškolili tých v McLarene. Takže veľmi, veľmi poučná záležitosť. A ja teda vyhadzujem otázku za milión. Prečo McLaren, keď už sa hentak v tom celom zamotal, prečo v závere nevymenil pozície? Lando Norris dal najrýchlejšie kolo, ale znamená to, že opäť odovzdal ďalšie 3 body. To je samozřejmě relativně hodně bodů, no, co na to říct? 7 bodů z Maďarska, 3 bodíky z Monzy minimálně. To už je 10, no, je šílená matematika, jako je to vražedný takhle na to koukat, ale bohužel jako se tomu McLaren úplně nevyhne. Každopádně asi bych se vrátil úplně na ten prvopočátek toho, když vznikly už ty první debaty na tohle téma. A teď nemyslím vyloženě Maďarsko, ale myslím si konkrétně tady na Monze, kde právě už to tím zavánělo a ty první dotazy byly takový, no a co kdyby náhodou Oscar vedl závod a Lando byl druhý. Já jsem to tak elegantně předtím odpinknul, že si myslím, že Lando vlastně v tom závodě v pohodě pojede před Oscarem, ale opak byl pravdou. Takže tentokrát už samozřejmě se tomu asi nevyhnu a je fakt, že by se nad tím McLaren měl zamyslet a konkrétně i v té situaci, že už nešlo o vítězství. Tady už je jedno, jestli jste druhý, třetí, pátý, protože ten druhý je první poražený. Už to prostě tak je a není to vyloženě takový to pocitový do těch historických tabulek, že někdo vám vzal vítězství. Už to bylo české o těch bodech a myslím si, že McLaren to měl změnit. Největší problém ale na tom všem je, že oni vlastně se v rámci celého toho závodu, a teď neberu ani druhou šikanu, nebo možná začnu, ani neberu start, ani neberu druhou šikanu, ani neberu ty jejich pitstopy, vlastně v potaz to, v tom, co myslím, ale vlastně i tahle ta situace, to, že je neprohodili, oni se v tom uvařili navzájem. Oni vyloženě byli tak zahleděni do sebe, že už tahle ta možnost toho, že by nakonec ty piloty prohodili, je podle mě reálně ani nenapadla. Protože prostě se to takhle všechno na ně svalilo a finito, vymalováno a prostě se to zablokovalo, dojedeme to a budeme všichni teď na sebe koukat trošku jako naštvaný, nafouklý, ale budeme dělat, že se vlastně nic nestalo. Oj, dajme krátký pitstop vo forme vašich trojslovných hodnotení velké ceny. A podle očekávání je to velmi kvalitná úroda, tak pojďme na to. Matej Vrešťák, Verstappenovi muselo odláhnuť. Bodíky zdarma, takto do kešenie, celkom fajn. Ten na caník, každý fandí Ferrari. No, podľa podiovej ceremonie asi áno. Matej Vnad, McLaren titul nechce. Romce z 98, talianskú hymnu dokonca. Siusipe, Charles, král Talianska. Kubajel, Ferrari vyšla stratégia. A teraz pozor, Cyber Ninja Gaming, Lando nie je špeciálny. To sú 4 slova, ale tvrdé. Michal Ondrejka, nie krajšej hymny. Najkrajší kút v šírom svete. Martin Molhans, McLaren solidne selhal.
Alex B. Chrám rýchlosti nesklamal. Opäť, nebol to nejaký festival predbiehacích manévrov, ale ako sme si už aj zvykli, fakt, že stratégie, bolo tam to napätie a schválne. Ako ste to mali vy? Pretože na konci, keď bolo jasné, že to bude jeden pit stop, ja som neveril, že to Leclerc dá. Ja som neveril, ja som myslel, že dropnú tie pneumatiky, ale musím povedať, že Pepa veril a modlil sa, že naozaj si tomu veril, alebo si dúfal? Tak na začátku jsem doufal, no podle mě i Ferrari doufalo. V konečné fázi nikdo vlastně nevěděl, jestli to půjde, protože bylo to za mě těžce za hranou a ne vždycky se podaří to, že opravdu ta pneumatika se začne drolit a vydrolí se a srovná se. Tím, jak ubejvá vlastně ta měkká směs, tak ona na začátku mizí velmi rychle. Ale v určitý moment, díky tomu, že jí ubyde relativně hodně, a to je vlastně ten rozdíl toho, že ta měkká směs se pohybuje a ta vnitřní guma pod tím ne, respektive ta konstrukce té gumy. A když tam máte velkou vrstvu, tak samozřejmě ta vrstva se lehce pohybuje a lehce se vlastně odře a vytrhá, což je právě to drolení. Ale čím ono to vlastně ubejvá níž a níž, tím vlastně potenciálně řeknu i ten... Ta měkká vrstva vlastně tuhne, protože se přibližuje té pevné konstrukci, která se nikam nehýbe. Tím pádem ten pohyb se zmenšuje, zmenšuje, zmenšuje a v určitý moment nastávají dvě možnosti. Jedna je taková, že jste prostě v háji. Finito, vymalováno, buď to vydřete až na plátno, což historicky jsme už Monce taky viděli, a nebo prostě už to začne klouzat, protože prostě tam nemáte dostatek té měkké směsi. Může nastat ta druhá varianta, která právě je dost jako riziková. Je to, řekl bych, to není ani 50 na 50. To je tak jako 20%, že se to podaří a 80, že ne. Že opravdu to zmizí, ale nechávám to tam takovou tu šlupičku na tom povrchu, na který vy nadále dokážete jet, protože to drulení se prostě vypaří a to auto se zastabilizuje. A to se stalo u Ferrari. Je to opravdu velký gamble, velký riziko, ale... Vlastně, když se na to podíváme, Ferrari nemělo co ztratit a oni do toho šli a tím, jak se posouvali vlastně ty poslední kola, blížilo se to a řeknu, nejdůležitější moment byl pravděpodobně ten, kdy Oscar Piastri předjížděl Carlose Sainze. Protože tam přesně bylo 11 sekund mezi nima, vycházelo to ještě jako na ty kola, že by to teoreticky Oscar mohl dotáhnout, ale vlastně ty dvě kola po tom předjetí najednou bylo vidět, že to není 1,8 sekundy rychlejší, ale bylo to 1,2. Pak najednou to bylo 0,8 sekundy to kolo, další bylo už jenom 0,6. A to je podle mě ten klíčový moment, kde najednou já jsem si říkal, no tak je vymalováno. Fakt se to podaří a Ferrari s Charlesem dokáže vyhrát. Výborná otázka od Adama Krištůvka. Ako velmi stresujúce je riadiť, šoférovať, pilotovať so starými pneumatikami? Je to väčší nápor na psychiku, ako keď sa ide s novými, tak povediac, na pilu? Vesměs se dá říct, že je to úplně jiný zážitek z pohledu toho, že pokud pojedete uprostřed závodu na starých gumách, vám to asi tak moc nevadí, protože tam prostě kroužíte a jedete, jak já vždycky s oblibou říkám, jak promlíko prostě do krámu a musíte tak jako kroužit, nikdo vás moc netlačí. Průšvih je, že máte takhle na dosah to vítězství v Monze ve Ferrari, což je absolutně nejvíc. A k tomu máte ty staré gumy. Takže to je brutálně stresující moment a především ani ne ta jízda jako taková, kde Charles tlačí, jedete ty Lesmo jednička, Lesmo dvojka, zatáčky, které jsou na hraně, u nás to vyvine se úplně na ten obrubník, ale to jedete relativně strojově. To je docela OK, protože máte ten rytmus, prolítnete si jaskary, parabolika, ale pak přichází to nejkritičtější místo a to je brždění do první zatáčky. To je absolutně největší stres ve chvíli, kdy jste na starých pneumatikách a blíží se konec závodu, protože ty brzdy, nechci říct, že by se nedaly jakoby předpovídat, ale je hodně těžký vlastně reagovat na ty změny toho povrchu té trati, to, že například jsme viděli hodně často, jak piloti vyjeli se na tu trávu, ono se tam zapráší a najednou prostě v té brzdní zóně máte ten prach z té trávy a z té hlíny, nebo náhodou zafouká. Je tam spousta proměnejch a vy vlastně máte absolutně minimální přítlak, absolutně minimální křídla, takže už tak to tlačíte v očima, abyste to vůbec zabrzdili to auto. A do toho, když je tam nějaký takovýhle faktor na těch starých gumách, tak on se do toho brždění promítá mnohem víc. A vy samozřejmě na tom volantu vidíte to plus
11 sekund, další kolo je tam plus jenom 10 sekund, najednou tam je plus 9 sekund a v té hlavě vám to šrotuje, říkáte si, já musím prostě letět, je co to jde, ale neudělat tu chybu a to je brutální tlak a Charles to zvládnul naprosto, naprosto bravurně. A pojďme ještě zo pár trojslovných hodnotení. Papaya rules suck, princ Itálie je späť, Janči JPG, taktika numero uno. Ten Alex, Piastriho útok VTF, dostaneme sa k tomu určite, Matiáš Melc, Leclerc, bůh tifózy. A nekonečné posledné kola, Stano Zeman, Kuba jel, dostal Čeko Karafiaty, asi ich čakal od Rasela, a Gerčak Milan, Lando nikdy šampiónem. Drsné, ale to sa dozvieme samozrejme až v budúcnosti. Poďme udeliť titul Driver of the Day. Tento raz je to absolútne jednoznačné. Charles Leclerc prekvapil mnohých, možno aj seba. Špeciálne, ako on nadával do tej vysielačky v sobotu po tej kvalifikácii, ako naozaj, naozaj mierili vysoko. V podstate je to jeden úžasný veľký happy end, ale ako veľmi si myslíš, nadviažem na otázku Romana, že Ferrari išlo s touto taktikou, alebo to bola čistá improvizácia? Alebo akú úlohu napríklad to mohol zohrať Sainz, ktorý hlásil do vysielačky, že dokonca na jeden pitstop to nikto nedá. Napokon to bol Leclerc, ktorý to dal. Je to veľmi zaujímavý a popravde je to trošku jakoby mimo tú otázku, ale vlastne to s ní souvisí, protože mne hodne překvapil Red Bull, tím, že na obou autech vlastně zvolil start na té tvrdý sadě pneumatik, že to nerozdělili. Protože samozřejmě jedna věc, kdyby Perez startoval na tvrdých, tak si z toho nikdo moc úplně hlavu nedělá a budou koukat jenom na to, jaká je ta výkonnost a pokud by mu po 15 kolech ta tvrdá padla, tak všichni tak jako řeknou, OK, asi ta guma nefunguje ideálně, ale ani Perez nejde ideálně. Co tam bylo podle mě hodně matoucí faktor, který tam vlastně ovlivnil všechny ty strategie napříč celým startovním polem, tak byl Max Verstappen. On startoval na tvrdý gumě, stejně tak jako Checo Perez, a po těch 15 kolech neměl nic. Všichni věděli, že Red Bull nezachází s gumama úplně dobře, ale vlastně tam se potvrdilo to, že je opravdu velmi reálná šance, že ta guma nevydrží více jak 20 kol, z čeho začali najednou všichni vycházet a trošku se toho lekli. A jak se toho lekli, tak samozřejmě vy najednou půjdete, jako vy začnete počítat a to, a jak to vychází. A když se na to podíváme na papíře, já doteď nevěřím tomu, že strategie na jeden pitstop byla rychlejší než na dva. I přesto, že samozřejmě, já si trošku protiřečím, protože Charles Leclerc vyhrál pouze s jednou zastávkou. Jde o to, že v určitý moment se tam taktizovalo a nikdo nevěděl, jak to teda bude. A teď samozřejmě to byla taková ta hra na kočku a na myš, kdo teda zastaví, kdo nezastaví. V konečné fázi jsme viděli i to, jak Leclerc vlastně to nahnal k tomu boxu před Norrisem a najednou uhnul zpátky a Norris to tam poslal. Málem ještě probrzdil a nedej bože, tyjo, už to bylo jen tak kousíček k tomu, aby i dostal možná trest za překročení rychlostního limitu v boxech. Což se naštěstí nakonec nestalo. Ale tohle je vyprovokovaný moment, na který se nachytalo vlastně většina týmů, a bylo to pouze, se dá říct, jakoby Leclerc, který tomu věřil a začal k tomu od začátku nějak tak přistupovat, což byly ty první sekundy, když jsme jeli vlastně před těma prvníma pitstopama, kde najednou jsme si říkali, ano, hele, Charles začíná zpomalovat, ba naopak na něj zezadu tlačí Norris, takže nebude útočit na Piastriho. A byla tam přesně ta otázka toho, je to kvůli tomu, že Ferrari zničilo gumy, anebo je to kvůli tomu, že právě strategicky vyčkávají. A popravdě tady podle mě se hrálo velkou roli to, že vlastně všichni ostatní zastavili a tím už se dostali do té pozice, že budou pravděpodobně muset znovu stavět. Kdyby ta dvojzastávková strategie byla v plánu hned na začátku, tak se podle mě z těch gum dalo vytěžit mnohonásobně víc po mnohem delší dobu. Oni tam zůstali relativně dlouho v tom prvním stintu a tím pádem vlastně začali ztrácet, kdyby ty vlastně pomyslný undercuty, to znamená zajetí do boxu, přišlo o 3-4 kola dřív
A potom samozřejmě v návaznosti na to ten druhý pit stop a všichni by tlačili mnohem víc, tak by to bylo podle mě na papíře mnohem rychlejší. Ale díky tomu, jak právě nikdo nevěděl, balancovali to tam tak jako na té hraně, tak to byl vlastně hlavní důvod toho. Plus ještě traffic, do kterého vlastně Norris tam spadnul a Piastri. Tak to byly hlavní dvě věci, které vlastně ovlivnily to, že nakonec byl jediný Charles, který to dokázal vlastně zvládnout na ten jeden pit stop. Teraz jsem tu našel jednu zaujímavou zprávu, ku které se dostaneme o chvíli, ale v podstatě nezostává nám nič iné, iba pochvaliť Leclerca, takisto Sainz, Ferrari, dva víkendy po sebe, velmi dobré pretekové tempo s rozlišnými pneumatikami, v Zandvoorte boli najtvrdšie, teraz boli najmäkšie, rôzne podmienky a zvládli to tip-top. Ale kto to rozhodne nezvládol na tip-top a už my sa pohádame, lebo už sme to trošku rozoberali, McLaren opäť nadviazal na viaceré zaváhania z tohto ročníku, zahodil vlastne možno aj víťazstvo, veľký počet bodov a vlastne sa stále tvária, že to je všetko v pohode. A dnes sme sa dopočuli o nejakých papája pravidlách, ktoré teda majú byť o tom, že treba si dať extra veľa miesta a ja teda nemám pocit, že v druhej šikane si toho miesta dali veľa, samo o sebe ho tam veľa nie je. Nechýbalo veľa, aby vlastne Norris sa roztočil a možno potenciálne vrazil aj do Piastriho. A v podstate je tu úplne jednoznačná otázka a budeme hovoriť pravdepodobne za mnohých fanúšikov a kladiem si túto otázku aj ja od Konštantína. Nie je náhodou celá problematika McLarenu zakopaná tým, že tento tým nemá jasne definovanú jednotku? Zak Brown v rozhovore po veľkej cene povedal, že takéto situácie proste prináša motorsport, keď máte v týme dve jednotky. No, zní to špatně. Nelogicky relativně dost. Průšvih je. Ono to úplně mi připomíná situaci z McLarenu 2007. Alibistický Ron Dennis, který tam mal Alonza, šampiona a mladý supertalent Hamiltona. Situácia například o Williamse. Pre Franka Williamsa bol prostě pohár konštruktérov posvetný. Jazdcov bral jako tak na druhou notu. A já jsem se zamýšlel nad tím, že čím to je, že či má Norris slabšiu politiku v týme, nemôže to byť napríklad aj tým, že toho Piastriho manažuje Mark Webber? Inak, ešte inak. Mick Schumacher dostal celkom studenú sprchu od Jamesa Walvesa, s tým, že nie je vôbec špeciálny. Vieme, ako sa k nemu správal Günther Steiner. Nikdy by sa nič také nestalo, keby Mikov otec... Nikdy by si to nedovolili. Nikdy v živote by si to nedovolili. Niečo podobné. Aj to si myslím, že Mick bol dosť chránený. Zase, aby som povedal aj druhú stranu mince. Ale mne to už naozaj príde, ako keby McLaren neverí Landovi. Prečo dovolíš pretekať? Veď oni mali mať jasnú stratégiu. Ideme na Landa, ty mu budeš kryť chrbát a potom zmanažujeme tempo. A oni sa v tom kompletne zamotali a ja som, musím povedať, že bol som trošku škodoradostný v prospech Leclerca, že ako s nimi vlastne vypiekol. No ten šok byl rozhodně velký, ale za mě, ať to nějak jakoby oddělíme, tak v první fázi mít jedničku v týmu je, respektive začíná být velký otazník, zdali to vůbec jde. Protože když se podíváme na současný top týmy a vynecháme Red Bull, kde samozřejmě logicky Max Verstappen je jedničkou a Checo Perez ten je jednou nohou, mimo už Red Bull bych to tak řekl, tak všechny ostatní týmy, ať je to Ferrari například, ať je to Mercedes, ať je to právě například i McLaren, když budeme brát pouze ty top týmy, oni nemají definovanou jedničku. A je to z toho důvodu, že vlastně oni nebyli v pozici, že by vlastně si tu jedničku mohli definovat. Na základě čeho vlastně vedeme obě auta, jsme první, druhý, vyhráváme šampionát, tak si to pojďme rozdělit. Nebo jeden má o tolik víc bodů a vede šampionát a druhý je až pátý. To jsou takový ty přímočarý vlastně věci, které tam definují to, že dobře, podívej se na to, Oscare například, tady prostě musíme jet na Landa. Jenomže
mi přijde, že McLaren za prvé neočekával, že na tom budou tak dobře. Za druhé, nedokážou zatím zmanageovat tu situaci dobře, protože mají plný ruce práce s tím, aby vůbec dokázali vyhrávat ty závody. A teď ne na základě toho, že by neměli rychlost, ale spíš na základě toho managementu vůbec toho, jak se závodí, to znamená strategie, ten přístup přesně k tomu závodění, jestli vyměnit pozice nebo nevyměnit pozice. A to pořád není ani v pořád ještě o té jedničce a dvojce. Protože z velké části dneska ty top týmy potřebují oba dva piloty. A vy je potřebujete, ať už z pohledu toho šampionátu, těch bodů, konstruktéry přesně potřebujete sbírat, do toho potřebujete, se dá říct svým způsobem, i oba dva v průběhu toho závodního víkendu. Protože proč je McLaren teď tak dobrý a Red Bull vlastně odpadává? Jedna věc je samozřejmě nějaká filozofie stavby auta, ale druhá věc je, že mají sakra dva piloty, ze kterých můžou čerpat data, vyvíjet to auto. A Red Bull má pouze jednoho. To jsou všechno takové ty střípky, že ta současná Formule 1 se vyvinula do stavu, že vy vlastně nemůžete mít a priori jedničku nebo dvojku. A začalo to už trošku zavánět v době například i dominance Mercedesu. Taky neměli jedničku, dvojku, když tam bojoval Hamilton, Rosberg. Jsou to... Ale nemali supera. Ano, právě. A v ten moment se to dá jakoby mnohem líp charakterizovat. Kdežto tohleto je úplně nová éra, do kterými jsme se dostali, aby tam byl takhle obrovský konkurenční boj. A teď nejenom to, že vlastně vy potřebujete mít jedničku, dvojku pocitově, jenomže když to uděláte, tak toho druhého pilota dostanete na druhou kolej a vlastně vám se může auto najednou zhoršit o desetinku a to znamená, že nevyhráváte závody. Je to strašně tenkej led, tak na těch miskách těch vah, když si to tam dáte proti sobě, tak vlastně čemu byste pomohli v tuhle chvíli? Protože určitě McLaren je ve fázi, kdy vlastně možná ještě v Zandvoortu byl ve stejné fázi jako my, kde ještě nevěřil tomu, že vůbec Lando Norris může vyhrát ten titul. Že to je nějaká vzdálená, možná budoucnost, téměř nějaký sen. A s tím samozřejmě jdete do víkendu i v Monze. A najednou ono to vypadá, že sakra nám se rozkutálely body, ale koukají ten Verstappen je vzadu. To znamená, že my vlastně na ten titul potenciálně máme. Takže je třeba šance toho, že se zpamatujou, že to přijde, jenomže ono, tyhle rozhodnutí, které jsou velmi kritické z pohledu toho týmu a toho managementu, aby tam Zak Brown přišel, bouchnul do stolu a řekl, hele, ty seš jednička, ty seš dvojka. To chce odvahu a hlavně to musíte mít podložení těma faktama, abyste vyloženě nenaštvali toho druhého pilota, protože vlastně ve zkratce, když to tak vemu, a bavili jsme se o tom hned na začátku, McLarenu ultimátní cíl není vyhrát tuhle sezónu. Chcete vyhrát závody samozřejmě, ale oni do téhle sezóny nešli s tím, že vyhrajou. To jim spadlo někde z nebe, skvělý auto, skvělé, vycházejí strategie, vycházejí věci. Ale jejich ultimátní cíl je vyhrát příští rok úplně v pohodě. Mít to nejlepší auto a vyhrát to prostě. A to je podle mě to, jak vlastně je strašně těžký kapacitně v té hlavě odlišovat ty dané momenty, ve kterých jste, jak to plánovat a tak. Protože když se koukne na Monzu, vyřešila by to taková situace, že by vlastně nezávodili v první šikaně? Ovlivnilo by to finální výsledek toho závodu? A nebo by ho ten Oscar potom stejně předjel, protože Lando jel strašně špatně a špatně pracoval s pneumatikama. Teď mě neberte za slovo s tím, že jel špatně. Ale ty jeho rozjezdový kola po těch boxech byly špatný. To, jaký tempo nasadili, bylo špatný. A vlastně sám Lando nevěděl, proč má mnohem větší degradaci jako Oscar Piastri. Takže ono pravděpodobně to předjetí by tam stejně přišlo. Blokoval bys ho? No. Ja ako nestranný divák som vlastne nadšený. Mne sa to strašne páči. Ale teraz sa snažím dostať do kože jednak fanúšika McLarenu a šéfa toho týmu, že oni teraz prídu na debriefing a teraz Zak Brown, Andrea Stella, oni budú akože spokojní, povedia, že good job, chlapci, že super, mali sme prvý rád a skončili sme druhý, tretí. To v žiadnom prípade, to nemôže takto existovať. Pre mňa je nepochopiteľné, že podľa mňa bol príliš riskantný ten manéver v tej ano, druhej šikane. Určite áno. To zase ako nerozporujú. To, že mu to vyšlo, Piastri mu, wow, super, wow, popcorn, ideme. Nikde takhle padali oči, normálne, když som to videl, som tomu nevěřil. Tam fakt ako mohli obie dvě auta vyndať ze závodu takhle. A naštěstí se to nestalo. Bylo to za hranou. Ale zase, kdybych se na to podíval, tak si řeknu, ano, nesrazili se, dokázali to zmanageovat a bylo to v pohodě. To znamená, že z pohledu toho debriefingu to bude vypadat tak, že opravdu oni tam budou sedět a rozebere se to ve stylu. Hele, tohle už bylo sakra za hranou. Tohle už prostě dělat nebudeš, ale když uvidíš, že ho dokážeš předjet a předjedeš ho o 50% míň agresivním stylem,
tak ještě se to dá zkousnout. Tohle za mě taky bylo, už to bylo fakt jako na hraně, tady mohl být velký průšvih. Naštěstí nebyl. To je jako podle mě nejzásadnější z toho všeho. Problém ale nastává potom a dál, když se podíváme do celého toho závodu, že dokázal by McLaren nějakou jinou strategií ten závod vyhrát, respektive nějakým jiným přístupem. A to je podle mě ta největší, jako ta zapeklitá věc toho všeho, protože oni za mě měli vyhrát, nebo respektive řeknu jinak, oni měli na to vyhrát, akorát, že ty všechny okolnosti se sešly tak, že vlastně Ferrari jenom s jedním autem, díky skvělému prvnímu stintu Charlesa Leclerca a díky samozřejmě potom tomu druhým, ale ten kol přišel vlastně na základě toho prvního stintu, tak na základě toho Ferrari se dostal do pozice, že oni se nemuseli bát o třetí místo. A to je podle mě absolutní komfort, který jedinému týmu z té špičky, konkrétně teda Ferrari, dovolil udělat to, co udělali. Protože být to tam trošku jinak narovnaný, být tam například George Russell, který se odstranil sám z toho závodu, další jakoby aspekty, které tam byly, tak by Ferrari nikdy v životě nebylo takhle odvážný, protože by hrozilo to, že by, když by ty gumy to nezvládly, a bylo to 5 kol do konce, a řekli by si, ty vogo, nám prostě ta guma bouchne, musíme zastavit, a propadli by na 5. místo, tak ten tlak by na Ferrari byl mnohem větší. Takhle oni věděli, hele, my jsme safe, my jedeme, když tam bude nějaký defekt, něco, pošlem ho do boxu, boom, rychlej pit stop, a stejně dojedeme na té bedně tam, kde jsme, my vlastně můžeme jenom vyhrát a vydělat na tom, že ho tam necháme. A to bylo to, co utvrdilo Ferrari, že se to správně spočítali a nechali je tam, protože McLaren jel tu správnou strategii. Oni jeli na jistotu, měli to všechno správně. Ja s týmto nesúhlasím, idem sa hádať. Ja si totiž myslím, že najväčší problém McLarenu aj v tomto závode, aj v pár predchádzajúcich, bol v tom, že nejako to rozjedem a nejako to bude. A už sme sa presvedčili viackrát, že McLaren má rýchlejší monopost ako stratégov operatívu. A podľa mňa sa McLaren dostáva práve do tej nebezpečnej fázy, a to chcem zvýrazniť, že prerastajú jazdci ten tým. A je tu už aj úvodné vyhlásenie, že oni vlastne budú vyhodnocovať, že či Oscar Piastri pri tom predbiehacom manévri neporušil tie papaya rules a budú si to riešiť interne. Aj, aj, aj. Chápete, že oni sa v tom ešte viac zamotávajú. O to je to horšie a horšie. A pamätáme si, kedy pred pár rokmi trošku posmešne Lando Norris si dovolil na Lewisa Hamiltona na jeho adresu povedať, že avšak to nie je žiadne veľké umenie vyhrávať s najrýchlejším monopostom. Je. Evidentne je a nie je to žiadna sranda. A som zvedavý na Landovo rozpoloženie psychické, lebo evidentne teda ten bol pekne dole, neťahalo mu to, ale ani Piastri, opäť posledný stint, bol podpriemerný, bohužiaľ. To je pravda, tam ako to je podle mě to načasování a taková ten nešťastný přístup k tomu závodu. A z části to jakoby reflektuje to, na co já jsem narážel, že já jsem nevěřil tomu, že Oscar Piastri dokáže jet vyrovnaný závod, což není samozřejmě kritika, nebo z části to kritika samozřejmě je, ale není to něco takového definitivního, že by nebyl dobrým pilotem, ale je vidět, že on nemá ty zkušenosti. Jako jemu vždycky vyjde, buď to první stint je super a druhý slabý, anebo naopak. Většinou teda ty rozjezdový stinty má lepší, ty druhý už nejsou úplná hitparáda. A proto mě právě překvapil Lando Norris, kde nadále já jsem prostě přesvědčený o tom, že oni se v tom uvařili vyloženě interně, protože Lando Norris nekoukal za sebe, nekoukal před sebe. On řešil jedinej prostě papávej monopost, protože Oscar mu to tam dal do té druhé zatáčky. Toho naštvalo, rozhodilo mu to všechno. Pak přijel do boxu, dal si ten pit stop, hned tam narval dvě strašně rychlý kola, kde prostě zničí ty pneumatiky, dá jim moc zabrat a oni mu odejdou. A ani jednou jsme neslyšeli nic, žádnou vysílačku na téma Lando, když vyjedeš z boxu, rozjeď si to pomalu. Netlač tolik. Slyšeli jsme to u ostatních týmů, velmi často to slýcháme. Oni je prostě nechali jet a nechali se zbytečně poměřovat mezi sebou a úplně zapomněli, že tam jsou sakra další auta a ty jim vypálili rybník. A to je podle mě ten
nechci říct amatérismus, ale fakt takový to zaslepení té dané situace, který jim absolutně prohrálo ten závod. Uzavřem tuto debatu a jsem strašně rád, že to tu přišlo. Zhodou okolností od profilu, které nemá vlastné jméno, ale odkazuje mi Števo, nesnaž sa dostať do kože fanúšika McLarenu, veď ty si čistý Ferrari fanda. A to je presne ono. Za 12 rokov komentovania ja už som bol fanda Vettela, Red Bullu, Hamiltona, Rosberga, Verstappena, Norrisa, Leclerca. Ja som tak rozpoltená osobnosť, ja už to normálne nedávam. Ja už to fakt nedávam a mám z toho veľkú radosť, že na každého to pôsobí tak trošku inak. Poďme na Red Bull Racing. Na tým, ktorý sa stratil brutálnym spôsobom opäť, takto, pred týždňom v Zandvoorte Verstappen vytlačil druhé miesto. To bola minimalizácia škôd, super výkon. Super výkon, jeho super výkon jednoznačne. Tak. Ale v Monze nemal naviac ako na 6. miesto a to sa ešte Russell vlastne odstrelil. A aktuálna správa, pri ktorej som ja zdvihol obočie z rozhovorov po závode, bola tá, že Verstappen s inžiniermi identifikovali, kde je teda problém. Idú ho riešiť a doktor Helmut Marko povedal, že konkurencie schopný budeme opäť najskôr v Austine. A Checo Pérez hovorí, že ja som bol za blbca, že nedarilo sa mi to, nedotáčavý monopost. A jedna teória hovorí, že oni sa snažili pomôcť Checovi a vlastne tak rozhodili celý setup a balans monopostu, že teraz už s tým nevie ani Verstappen jazdiť. No, to je ale práve, to sa vracíme možná trošičku i k tej diskuzi, tohle je hodne výstižná fotka, k tej diskuzi o tom, že vy vlastne potrebujete mít dva veľmi úspěšný, rychlý, srovnatelný piloty, na kterých prostě ten tým stavíte jako dva základní pilíře. A to bohužel, ať je to jakkoliv, tak nechci říct, že Red Bull nemá, protože Checo Pérez je velmi dobrý pilot, ale v tuhle chvíli nemá tu rychlost a prostě trápí se s tím monopostem a přesně dostali se do slepý uličky, kde bylo vidět, že prostě Max nedokáže jet. A z pohledu toho kalendáře ono to i tak nějak odpovídá. Já se vůbec nedivím tomu, že Helmut Marko to tak strategicky jako vyloženě vysvětlil, protože když si vezmeme další dva závody, Azerbajdžán, Baku a Singapur, to jsou tratě, na kterých Red Bull nikdy jako nějak úplně nezářil. A to prostě automaticky musí být relativně malý očekávání, což samozřejmě vyvíjí ještě extra tlak opět na McLaren, že se měli snažit sakra líp, protože mohli dotahovat rychleji. Mají jich na 8 bodů v poháři konstruktérů a len doplním, Marko vlastně získal teraz čas pro ten tým trošku odhadzovat ten tlak a přijde podzimná jesenná přestávka, čiže Austin je až v podstatě na konci oktobra. Ano, je tam trošku času. Otázkou je, jestli tomu tak bude, protože když se podívám na Austin, tak bych se stále trošku koncepčně té tratě bál z toho pohledu, že OK, jsou tam trošku rychlejší zatáčky, že by to Red Bullu mohlo o trošičku víc sedět, jenomže co je podle mě největší strašák v tuhle chvíli, tak jsou ty skoky, protože Austin se nadále zhoršuje a ten povrch, to je divočina. Hrbolatý jako komplet. Fakt brutál. Teď se tam jede vlastně mistrovství světa vytrvalostních závodů a ty placky, tyjo, tam lítá jenom jiskry, oni to je jako frout. Giovinazzi, myslím, že vyhrál. Ferrari má double dnes. Právě, takže to jsou věci, které ještě podle mě to bude pěkný bolehlav nadále pro Red Bull, ale možná teoreticky pro všechny ostatní. Každopádně je otázka, na co přišli, protože jedna věc je, že na to přijdete. Druhá věc je, jak a za jak dlouho hlavně to vyřešíte, protože něco může být setupový problém, to znamená, že přijdete, našroubujete jinak, funguje to jinak, ale nikdy nenašroubujete. Někdy je to opravdu na základě koncepce toho vývoje a pokud najednou teď na něco přišli, tak samozřejmě se může i stát, že mají spoustu dalších dílů ve výrobě a budou je muset například změnit, budou muset je upravit v rámci těch upgradeů a tohohle všeho, což vlastně paradoxně nadále může ten monopost vlastně spíš než, že by ho posilňovalo, tak trošku oslabovat. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale takhle daleko koukat podle mě v současné konkurenci ve Formule 1, kterou máme, je naprosto zbytečný a opravdu je to klišé, ale od závodu k závodu. Neuvěřitelně, ako je Verstappen zranitelný, už to z části připomíná Jensena Buttona, Brown GP 2009, ale to bol chudobný tým, oni nestačili vyvíjať. A je veľkým šťastím, že aj dnes vlastne uchmatol Lando len proste pár bodíkov navyše, ten náskok je stále 62 bodový a Max to potrebuje pretrpieť. Inak všimnite si,
Verstappen v tejto sezóne ide jak Vivaldiho ročné obdobia od ľahkých víťazstiev, potom boli také emotívne, že vydreté víťazstva, potom zrazu boli problémy, bolo kriku, boli zrážky a posledné týždne až odovzdanosť. Vyslovene, že odovzdanosť, navyše v Mercedese už je aj tá druhá sedačka vybavená. A teda Christian Horner, drží mu palce, 20. výročie týmu Red Bull Racing, myslím, že si to predstavovali inak a cítia ohrozenie samozrejme v oboch šampionátoch, ale na druhej strane to môže Verstappenovi získať sympatie medzi fanúšikmi, vidieť práve túto tvár, veď naposledy vyhral ešte v Španielsku. A ešte jedna poznámka počiarov. Helmut Marko povedal, že FIA by si mala posvietiť na predné krídla McLarenu a Mercedesu. Už zase. Už zase. Mercedes, dosť nevydarený, nevyvážený víkend. Žiaľ, neklaplo im to. Lewis Hamilton nebol dobrý v kvalifikácii, sypal si popol na hlavu. A Russell žiaľ doplatil na nedostatok tréningových jazd, potom opäť bol možno aj premotivovaný v samotnom závode. Ale poďme, prosím ťa, na tú potvrdenú vlastne druhú sedačku, najstráženejšie tajomstvo, 18-ročný Kimi Antonelli, bum, práskol to tam v piatok, preťaženie 45G, rozbil to ako Lego, ledva to poskladali, Russellovi to chýbalo vrátanie náhradných dielov, ale máme to oficiálne potvrdené. Antonelli, Russell od budúceho roka. Podľa mňa predčasné, ale tak nejak sa toto chytil do tej pasce, keď ich Lewis opustil. Oni se v tom všichni uvařili, no. Je to nečekaný vlastně odchod Lewise Hamiltona, který spustil tu lavinu potom. A je vlastně velmi nešťastný, že Toto Wolff vlastně na tu vlnu sám naskočil. Prostě takový to na jednu stranu bourání té části toho týmu, té jedné poloviny, ale vlastně on měl takovou tu tendenci rychle to jakože zaplácnout. Rychle tam prostě něco to vyřešit a jediný, koho měl nachystanýho, tak byl právě mladý Kimi Antonelli. No on nie je nachystaný. A právě, právě. Původně mali podle mě do Williamsu na rok, ale... Přesně tak, s tím ohledem, že vlastně kdyby to udělali tak, že ano, hele, nevíme, nemáme náhradníka, netušíme a potají ho někde dál chystali a připravovali, tak mohli přece jenom potom mnohem líp vyhodnotit tu situaci na konci sezóny při testu mladíků, který by prostě Kimi Antonelli absolvoval a mohli si říct, ano, půjde to, anebo půjde do Williamsu. On vyloženě naskočil na tu vlnu, boom, a hned to začali dělat jako, ha, my nevíme, no, uvidíme, ale všichni věděli, že to nakonec tak vlastně musí skončit, což je svým způsobem nešťastný. A je to obrovský tlak, na který Kimi určitě není zvyklý a bude mít co dělat, aby to zvládnul. Talentu má habaděj, myslím si, že tam asi není o čem, je velmi šikovný. Průšvih je, nebo v tuhle chvíli možná se dá říct trošku průšvih, to, že prostě výkon ve Formule 1 je ze 70-80% hlavně hlava. A tak, když mu nebude fungovat dobře, když bude pod tlakem a bude se bát v podstatě jezdit rychle, protože ta rána, kterou nám převedl v parabolice v pátek při prvním tréninku, kdy prostě před domácím publikem v Itálii se měl předvíst všechno nachystaný, nejrychlejší čas, vedl první trénink a prásk, přišlo to, tak to není o tom, že byste se báli, že vás to bude bolet. To většina závodníků s tím počítá, ty rány po té fyzické stránce umíte zvládnout, pokud nejsou až moc velký, ale všichni doufáme samozřejmě, že ne. Problém je ale, že ta hlava vám může říct, hele, seš moc rychlej, takže musíš zpomalit. No a teď samozřejmě jako jdete na tu hranu nebo nejdete a všechno se vám tam prostě v té hlavě tam nějak tak mydlí a může z toho vzniknout právě ten blok a sám Kimi Antonelli najednou nemusí být tak rychlý. Dvakrát, třikrát ho porazí George Russell a taky to budou nepříjemné otázky na to téma. No a kdy teda budeš stejně rychlej jako George Russell, který není žádný ořezávátko. Když se podíváme na výpis úspěchu z jeho juniorských sérií, tak on dominoval úplně vše, včetně Formule 2. To znamená to něco, co Kimi mu vlastně v průběhu téhle sezóny zas až tak nešlo a těch chyb tam bylo hodně. Takže bude to brutální bolehlav a je otázka, jak to všechno skončí. Hrozně nerad bych byl, kdyby náhodou to Kimi vlastně nezvládnul, protože je to fakt jako jeden z těch největších talentů, který už od motokár jsou piplaný k tomu, aby byli jednou mistry světa. A nezávidím mu to z jedné strany té mince, že vlastně bude pod tak obrovským tlakem. Na druhou stranu představte si situaci, že byste vy tam ťukali na ty brány a někdo vám řekl, ha, sedačka Mercedesu.
A diamanty vznikajú pod tlakom, aj keď otcovské inštinkty sa vo mne aj zobudili. Počas tej krešky budeme Kimimu samozrejme držať palce. Množstvo mladíkov prichádza na grid, je to skvelé. Niektorí končia podľa všetkého Kevin Magnussen, ktorý v podstate heroickým výkonom, dokonca obetovaným za dva trestné body, získal jeden bod pre tým Haas, ale zároveň získal a skompletizoval vlastne 12 puntíkov. A to znamená, že v Azerbajdžane má zákaz štartu a ak to Ferrari potvrdí, a aj Okomacu z Haasu to potvrdil, že čakajú už len na zelenú od Ferrari, aby Oli Berman, jazdec Haasu v budúcej sezóne, zaskočil do tohto týmu. Takže, čo je tiež osviežujúce, a ja som veľmi zvedavý, či sa Magnussen do kokpitu ešte vráti. A na záver som si nechal nováčika. Pardon, najprv pochvala pre Alexa Albona, 2 body pre Williams, za 9. miesto, opäť skvelý bojovný výkon. Ale Franco Colapinto nahradil Logana Sargeanta, spravil tam chybičku v kvalifikácii, štartoval 18. V cieli ho máme na 12. priečke, čo je rozhodne sympatické. A mezi Alonzem a Ricciardem, mezi takovými matadory, se tam dokázal udržet, což o to víc a tím spíš takhle musíme smeknout klubou. A od Colapinta mám skvelú poznámku po tréningoch a môžeš vysvetľovať, teším sa na to. Totižto jedna vec mu bola oproti F2-kám absolútne neprirodzená a uvidíme, či sa ju naučil. Dnes som sa snažil naučiť piť v aute, čo zatiaľ nedokážem. Uvidíme, ako to pôjde v nedeľu, či sa budem musieť aj napiť. So smiechom povedal. Poviete si, aké jednoduché, nemám dzindzík, len si stlačím a ide to. No. No, není to tak jednoduchý, samozřejmě ono a jedna věc je, že je několik lidí, kterým nevyhovuje vyloženě ta hadička v přilbě a takový ten kousací speciální vlastně konec té hadičky, aby vám to tam neteklo. Takže to je jedna věc. Druhá věc, vždycky se to asi dá nějak vyřešit, co vám bude aspoň v rámci možností přirozený. Průšvih ale tam nastává, že vlastně vy díky tomu, jak jste hodně utažený v té sedačce, tak vy vlastně to nepijete jako vodu, kde prostě jako pijete a polikáte rovnou. Vy si musíte jenom pouze jako zmáčknout to, to tlačítko, ten čudlík, který zmáčknete a ono vám to vlastně stříká normálně z té trubičky přímo do pusy. To znamená, že vy si necháte naplnit pusu a teprve potom polikáte. Takže je to takový o nějakým, jako řeknu, cviku, chvíli se s tím zžívat, ale co je ještě nejvíc kritický, tak ani není to samotný pití, ten proces toho pití a polikání, ale nájezd do další zatáčky. Takže musíte mít naučeno, kolik vlastně jste schopni vypít, aby vám to, řeknu téměř doslova, nevyrvalo žaludek. Protože když se napijete příliš a pojedete do zatáčky a dupnete na brzdu, dejme tomu přetížení 5G, tak věřte tomu, že to pití v tom břiše dělá naprosto šílený věci. A nejenom na brzdách. Pak přijdete do zatáčky po těch brzdách, dostanete ránu zprava, zleva a ten žaludek tam lítá a je to velký masakr. Takže na tohle si rozhodně člověk musí zvykat a vlastně postupně na to připravovat to tělo svým způsobem, protože jedna věc je, že chodíte cvičit, posilujete a připravíte ty svaly. Jenomže jak nacvičíte žaludek, že jo? Ten si opravdu musí zvyknout vyloženě za jízdy a pomaličku, maličký loky si dávat, tak ho naučit na to, že opravdu tam bude pak divočina v zatáčce, ale víceméně si zvykne. Všichni jsme to zvládli, takže věřím tomu, že i Franco Colapinto tohle vyřeší. Bonusový obsah, odpovede na otázky a vrátane známkovania pilotov nájdete v našej plnej časti určenej pre Ice King pilotov a mechanikov na iceking.tv a zároveň z našich členov ideme už tradične vyžrebovať 2 miestenky do štúdia na veľkú cenu Singapúru. Takže všetci, ktorí sa pripojili naživo takto na nahrávanie debriefingu, roztočme koleso šťastia. S kým sa opäť stretneme, inak dnes bola nenormálna atmosféra. Fakt, veľa fanúšikov Ferrari možno to celkom tomu pomohlo. A Ordinary Life príde. Tak to se zvedavej, to bude divočina asi co. Ale gratulujeme. Gratulujeme a pošli nám e-mail na info@iceking.tv a uvidíme sa o 3 týždne, pretože najprv vycestujeme do Baku. A už sa fakt teším, či sa nám zmení ten pomer síl. 2-kilometrová rovinka. Vráti sa Ferrari do hry, vyriešia to v McLarene, bude tam Mercedes. A čo Red Bull?
Já se tam taky těším, protože spoustu otázek si určitě odpovíme hnedka z místa v livestreamu, který samozřejmě budeme řešit, ale ten samotný víkend myslím si, že bude velká pecka. Je velká pravděpodobnost, že to budou přesně minimálně 3 týmy v boji o ty nejvyšší příčky. A zároveň počas Baku spustíme predaj vstupeněk na Ice King Tour v Prešove 28.10. Máte se na čo těšit. Všetko dobré želá Števo Ajzele a Jozef Král. Ahoj.